subito. Lo dico. No to si vidíte celkem dobře zvolené. Na večer. Večeris. Klastačkos. A čabáskos. Franto, pozdravá. Na kamára. Já bych to tam dobře. Jak jsi to tam úplně zabral? Jo. Věc cigára. Zabava je čavává. Kalba les. Klastačko ztrácko. Božala les cigára. Uvel to bude paráda. Blíhačka. To bude srandička. Jo. Hodně velká sračka. Čaves. Co kde sláva tě ve? Ty králo, bolí mi zápis za ten. Jak se to jmenuje tady to? Kyčel. Ale nekecery, já tancuji. Ne, už se nemůžu. Ty poradí mě, co? Mám to furt valí to. Klastámečka, tak to bude šavec. Klastáme, uvidíme, co bude. Večer si dáme, zachlastáme. Čerec.
dostane a zvracíme. Hořelaný jsme jako prasata. Jo, zabila to. Jako prase. To budu vypadat hrozně, strašně moc. A potom to zase usne na té naše oblíbené stránské. Nebudu spát, budu chlastat a budu zvracet a budu chlastat. Kolik máme lahví? Ve spíně. Dva jelciny a dva bianka. Budu mrtvej! Máčo mi jde, co má? Komučo mi jde, a žočo mi jde, hodá. Jo, zabila to. Chlastáme, kalíme, do rána brečíme. Zracíme, kalíme, do sraček půjdeme. Máš umíte, co mám. Hovado, požraný. Nekal tolik. Kouza, to je ten náš starý somár. Zlíbíš, že mě už je. Fuh. Spocené jak prase. Tak už si zvedni ty prase.